V tomto videu si ukážeme, jak se dají znalosti o množinách využít k řešení poměrně takových složitých slovních úloh. Tady jednu z nich máme. Při dopravní kontrole bylo zkontrolováno 800 řidičů, mezi nejčastější přestupky patřilo překročení stanovené rychlosti, nesprávná jízda v jízdních pruzích a špatný technický stav vozidla. Žádného z uvedených přestupků se nedopustilo 500 řidičů. Všechny tři přestupky byly zjištěny u dvou řidičů a u 43 řidičů byly zjištěny právě dva z těchto přestupků. Rychlost překročilo 187 řidičů a špatný technický stav byl zjištěn ve 110 případech. 75 řidičů mělo vozidlo ve špatném technickém stavu a přitom se nedopustilo žádného dalšího přestupku. Přestože 27 řidičů mělo vozidlo ve špatném technickém stavu, překročilo povolenou rychlost. A my máme zjistit, jednak u kolika řidičů byla zjištěna nesprávná rychlost v jízdních pruzích a jednak kolik řidičů se dopustilo právě jednoho z uvedených přestupků. Tak, nejdůležitější na takovýchto úlohách je si to správně nakreslit. Použijeme k tomu takzvaný Vénův diagram, který zaznamenává jednotlivé případy a ty případy jsou tady tři. V těch jednodušších případech bývají dva, tady jsou vlastně, řekněme, tři takové význačné případy, podle toho, kterého přestupku se dopustili. Takže první případ je mezi nejčastější přestupky podle té zprávy patřilo překročení stanovené rychlosti. To si označíme jako množinu R. R bude množina všech řidičů, kteří překročili stanovenou rychlost. Dalším přestupkem byla nesprávná jízda v jízdních pruzích. Tady podle těch pruhů, tak si označíme tu množinu jako P. Takže P bude množina všech řidičů, kteří jeli v nesprávných pruzích. A třetí množinou budou řidiči, jejichž vozidlo je ve špatném technickém stavu. Špatný technický stav. Tak, aby se nám žádná písmena neopakovala. Použiju asi S-ko třeba. S jako stav. Takže to bude třetí množina. To jsou řidiči, jejichž vozidlo je ve špatném technickém stavu. Ty množiny bychom si mohli značit v pořadě A, B, C, ale možná tohle bude trochu názornější. R překročili rychlost. P jeli ve špatném pruhu a S to jsou ti, kteří mají špatný technický stav. No a z těch 800 řidičů, to je důležité ještě co si uvědomit, že někteří z těch 800 řidičů nemuseli porušit vůbec žádný přestupek. Takže ne všichni řidiči patří do jedné z těch tří množin. Zkusme to nakreslit. Napřed nějakou teda množinu všech těch řidičů, kterých je dohromady 800. Tu si označíme třeba jako U, jako univerzální množina U. Její velikost je tedy 800, máme 800 řidičů. Tak, no a všechny ty množiny řidičů, kteří se dopustili nějakého přestupku, patří do množiny všech řidičů samozřejmě, ale nejsou nějak separované, že by třeba všichni řidiči, co překročili stanovenou rychlost, tak už by se nedopustili žádného přestupku, a to není, to vidíme v těch dalších úlohách. Ty množiny se překrývají a můžou se překrývat libovolně, dokonce někteří řidiči, jak jsme slyšeli, se dopustili všech tří přestupků, takže je to opravdu potřeba nakreslit tak, že se ty množiny libovolně, že se ty množiny prostě překrývají. Takže toto je množina všech řidičů, kteří překročili rychlost. A modře máme množinu, kteří jeli ve špatném pruhu. Tak. No a teď ta třetí množina, kteří mají špatný technický stav vozidla, bude vypadat v našem náčrtku nějak takto. Tak. No. A tady na tomto místě bych rád upozornil, že to rozhodně není jediný způsob, jak to nakreslit. Je to možná takový způsob
poměrně náročný na nakreslení, ale za to poměrně přesný na představu, protože vidíte, že tady uprostřed a označím písmen, když označíme si ty jednotlivé části, tak A, V, C, D, E, F, G, a H, to jsou ti ostatní, tak uprostřed to je ta část C a ty písmena budou značit počty řidičů, takže C bude počet řidičů, kteří se dopustili všech tří přestupků. B, a já ještě jsem zapomněl označit ty množiny, modrá množina jeli ve špatném pruhu a červená množina špatný řidičský stav. Takže třeba když se podíváme na B, tak to bude počet těch řidičů, kteří jeli ve špatném pruhu, protože jsou součástí modré množiny a jeli příliš velkou rychlostí, protože jsou součástí zelené množiny. Naopak číslo G bude značit ty řidiče, kteří se pouze dopustili toho, že měli vozidlo ve špatném technickém stavu, protože jsou součástí červené množiny, ale žádné jiné. No a H, to jsou ti řidiči, kteří se nedopustili žádného přestupku. Pomocí neznámých A až H se pokusíme všechny informace, které máme k dispozici, zapsat pomocí rovnic. A potom uvidíme, co se z toho dál dá získat. Takže, začneme takto. Popořadě. Žádnou z uvedených přestupků se nedopustilo 500 řidičů. To je to H. Takže v té první větě hnedka můžeme zjistit jednu z neznámých a to H se rovná 500. No. A protože víme, že řidičů je dohromady 800, tak ta zbylá část, to znamená A plus B plus C plus D plus E plus F a plus G, těch řidičů je 300. Jo? 500 se nedopustil žádného přestupku a 300 některé, alespoň jednoho, ano. Tak, další rovnice. Všechny tři přestupky byly zjištěny u dvou řidičů, PC. Takže budu používat asi nějaké další barvy, co se v tom trochu vyznáme. Všechny tři přestupky byly zjištěny u dvou řidičů, takže C je rovno dvěma. A možná by mohl ty informace, které už jsou konkrétní, neznáme, nějak zarámovat. Takže H je 500, C je 2, to je napsáno zatím všechno v textu. A pokračujeme dál. Takže další informace, kterou máme k dispozici. 43 řidičů byly zjištěny právě dva z těchto přestupků. Takže právě dva z těchto přestupků. To jsou tady ty části B, D a F. B, D a F. B, D a F. A dohromady bylo 43. Jo? 43 řidičů. U nich byly zjištěny alespoň dva, takže to právě dva, tak. Jinak by tam patřilo i to Cčko, ale právě dva, takže to je 43 řidičů. Pokračujeme dále. Rychlost překročilo 187 řidičů. Rychlost překročilo 187. A rychlost, to jsou kteří, takže rychlost, množina zelená R, se skládá z A, B, C a D, takže A plus B plus C a plus D je rovno 187. Pokračujeme dál. Špatný technický stav byl zjištěn ve 110 případech. V 110 případech špatný technický stav, červená množina S, stav. Takže to se skládá z C, to jsou ti, kteří se dopustili všech přestupků, pak D, ti, co měli špatný stav a jeli příliš rychle, dále F, špatný technický stav vozidla a zároveň jeli v špatném pruhu, a G, ti, co měli jenom špatný technický stav. A dohromady jich je 110. 110. Už trochu posunu tu horní část, nebudeme už potřebovat. Tak, dále. 75 řidičů mělo vozidlo ve špatném technickém stavu a přitom se nedopustilo žádného dalšího přestupku. 75 řidičů a mělo vozidlo ve špatném technickém stavu, tak to je jenom to G, když se nedopustí žádného jiného přestupku. Takže G je rovno 75, to je další tedy zhodnot, která nám byla rovnou řečena.
další z neznámých, tak. A pokračujeme dále. 27 řidičů mělo vozidlo ve špatném stavu a překročilo povolenou rychlost. Čili to je průnik těch, kteří jsou množně S, špatný technický stav, a překročili povolenou rychlost, to je množina R. A průnik množin R a S jsou ty oblasti, kde je C a kde je D řidičů. Takže C plus D a... asi tak. 27 řidičů je rovno, to je rovno C plus D. Tady plus. To je rovno 27 řidičům. Tak. To jsou všechny informace, které máme a teď se tedy pokusíme zjistit jednotlivé neznámé od A až po A a pak už by neměl být problém odpovědět na zadané otázky. Takže, my tady máme několik rovnic, ale některé z hodnot už známe, takže třeba, kde nejpravděpodobnější, že se nám podaří odhalit další číslo, je tam, kde je nejmíň těch neznámých. Samozřejmě tady v té poslední C plus D je rovno 27 a víme, že C je 2. A možná ty rovnice by bylo záhodno si nějak očíslovat, ať víme, ze které jsme vyšli, takže tady máme jednu rovnici, druhou rovnici, to B plus D plus F je 43, třetí rovnice, čtvrtá a pátá. No, z páté rovnice si můžeme vyjádřit D, a vidíme, že D je rovno 27 minus C, kde C je 2, takže 27 minus 2, což je rovno 25. Takže jsme zjistili další neznámou, a to D, že je rovno 25. A můžeme to rovnou psát možná do toho našeho obrázku, ať to pak snadno najdeme. Takže, co jí zatím víme? Víme, že H je 500. Dále víme, že C je 2, že G je 75 a nyní jsme zjistili, že D je 25. Tak. Tak se podíváme dál. Takže, když se posuneme o jednu rovnici výš třeba. Tady C známe, to je 2. D jsme právě vypočítali, to je 25. F neznáme a G už taky známe, takže můžeme se vyjádřit F. Všechny ostatní neznáme, už známe, už nejsou pro nás neznáme. Když bychom se podívali na ostatní rovnice, tak zjistíme, že tam jsou alespoň dvě neznámé, o nichž nemáme ještě žádné, neznáme jejich konkrétní hodnotu, takže bychom i vylučovací metodou došli k tady této rovnici. My jsme šli ze spoda, tak jsme rovnou zjistili, že ta pro nás bude vhodná. Ze čtverky tedy můžeme zjistit, můžeme se vyjádřit F jako 110 a všechny ostatní písmenka přehrneme na druhou stranu, takže minus C, minus D a minus G. A když dosadíme hodnoty, tak máme C je rovno dvěma. Můžeme se dívat do toho našeho obrázku, pokud si tam tedy rovnou ty hodnoty píšeme. D je rovno 25. A G je rovno 75. 25, 75 to je 100, takže 110 minus 100 je 10 a ještě minus 2, takže 8. 8. Další hodnota, to jsme zjistili F-ko. F-ko je rovno 8, zapíšeme do obrázku F je rovno 8. Dále, zase se podíváme o rovnici výš, takže neznáme A-čko, B-čko tak ještě neznáme, takže to nebude to nejlepší. Druhá rovnice nám poskytuje informaci o další neznámé. Tak, máme Bčko neznámé, to jsme říkali, ale známe Dčko a Fko. Takže B je rovno 43 minus D minus F, to je upravená druhá rovnice. Dosadíme, Dčko je rovno 25, to jsme nedávno vypočítali. A Fko to jsme vypočítali přímo teďka, že je rovno 8. Tak.
43 minus 25 minus 8. Rád bych udělal nějakou chybu teďka. Tak když jsme skoro k závěru, takže 25 a 8, 25 a 8 je, je 30, je 33, aspoň doufám, takže minus 33 a 43 minus 33 je 10. Tak, je 10. Takže už známe další hodnotu, a to počítali jsme Bčko, zjistili jsme, že je 10, B, že je rovno 10, takže B máme 10. Už nám to moc nechybí. Tak, tady možná, když označíme, které rovnice jsme využili. Využili jsme druhou, využili jsme čtvrtou, využili jsme pátou. To je dobré si možná označit, aby jsme, když tady jsme je psali, takže asi by se nám nestalo, že bychom některou použili vícekrát, ale pro jistotu. Tak, tak. Z trojky. Zjistíme co. Potřebujeme ještě zjistit Ačko. Ačko, takže A je rovno čemu? A je rovno 187 minus B, minus C a minus D, minus B, minus C, minus D. Zase dosadíme, takže 187, B je rovno 10, C je rovno 2, C je rovno 2 a D, D je rovno 25. 25. Tak, to taky nevypadá na těžké počty. Máme odečíst dvojku a dvacítku, pětku a desítku. 10 plus 2 plus 25 je 37. 187 minus 37. 187 minus 37 je rovno 150. 150. A pětka, doufám, že to poznat. 150. Takže A je rovno 150, zase zapíšeme do našeho obrázku a vidíme, že jedinou neznámou, kterou jsme ještě nezjistili, je Ečko. Takže hned se pustíme do zjišťování Ečka. To k tomu nám dopomůže první rovnice. Takže z první rovnice, na chvíli posunu dolů, z první rovnice, jak třetí jsme využili a teďka využíváme první. Z první rovnice máme, že A je rovno 300, a teď musíme odečíst ty ostatní neznámé, co tady máme, čili kromě háčka. B, C, D, E, F a G. No, takže dosazujeme. 300 minus, a teď Bčko je rovno 10, minus 10. Cčko je rovno 2, minus 2. Vždycky se podívejte do toho. Do tady toho obrázku, Dčko, Dčko je tady, je rovno 25, takže minus 25. Dále minus E. A ne, Ečko si vyjadřujeme, takže jsem to zamotal, omlouvám se. Vyjadřujeme si Ečko. Takže já jsem vyjádřil Ačko, ale my jsme si chtěli vyjádřit Ečko. Takže to bude 300 minus B, minus C, minus D, a ne minus E. Musíme samozřejmě odečíst Ačko. Takže tady tento výpočet škrtám, tak. Takže Ečko. Ečko bude rovno 300. A teď musíme odečíst. Musíme odečíst Ačko, to je rovno 150. 150. Musíme odečíst Bčko, to je rovno 10. Cčko je rovno 2. A Dčko je rovno 25. Dále Fko, to je rovno 8. A Gčko, to je Ečko, tak, Fko je rovno 8 a Gčko je rovno 75. Tak, tyto čísla všechny musíme tedy odečíst od 300. Tak, 300 minus 150 je 150, minus 10 je 140. Tady je možná dobré si nějaké mezi výsledky, co to nezamotáme. 180, teda 140, tak. Budeme škrtat. Tak, máme 140, minus 25, minus 75, bude. Zase musíme odečíst stovku, že jo? Minus 25, minus 75, minus 100. Takže 140, minus 100 je 40. Minus 2 a minus 8 je dalších minus 10. Čili máme 40 minus 10 je 30. Takže výsledek je 30. No, to je. Tak, to je Ečko. Ečko je rovno 30. Teď už známe všechny. Vrátíme se tady zpět.
od těchto výpočtů. Zjistili jsme, již trochu s obtížemi, trochu jsem se do toho na konci zamotal, a mnohem jsem vyjadřoval jinou neznámou, ale i to se může stát. Důležité je si to včas uvědomit. Takže známe všechny hodnoty všechny známých A až H, ale my tady máme nějaké konkrétní otázky, na které musíme odpovědět. Prvně, u kolika řidičů byla zjištěna nesprávná jízda v jízdních pruzích? Nesprávná jízda v jízdních pruzích, to je množina P. Takže je to počet prvků množiny P, a to je B, C, F a E. Všechny tyto musíme sečíst. B plus C plus E plus F. Teď už stačí dosadit. A aby se mi to sem vešlo, tak to budu psát si tady na to. B je rovno 10. C je rovno 2. E je rovno 30. A F je rovno 8. F je rovno 8. Takže máme 30 plus 10 plus 2 plus 8, to je rovno 50. To je rovno 50. No a druhá otázka zní, tak to je to odpověď tady na první otázku. Druhá otázka, takže jinou barvu. Kolik řidičů se dopustilo právě jednoho z uvedených přestupků? Právě jednoho. Čili to jsou třeba ti, kteří jeli příliš rychle, ale nedopustili se další přestupku, takže to je A. Pak ti, co jeli jenom ve špatném pruhu, to je E. A ti, co měli jenom špatný stav vozidla, to je G. Takže A plus E plus G. Dosadíme. A je rovno 150. A je rovno 150. E je rovno 30. Takže 150 plus 30. A plus 75, to je G. Plus 75. Tak. Sečteme. 150 plus 30 plus 75. 30 plus 75 je 105, takže 150 plus 105 je 255. 255. To je odpověď. Takže měli jsme zjistit, u kolika řidičů byla zjištěna nesprávná jízda v jízdních pruzích, těch je 50. Další otázka byla, kolik řidičů se dopustilo právě jednoho z uvedených přestupků, těch je 255. Tím je